Máte pocit, že právní problematika se vás netýká? Máte pocit, že právní problematika je zbytečná? Ale paragrafy a právo, to je všude kolem nás. Nakupujete v obchodě a u pokladny při placení uzavíráte smlouvu. Přebíráte vůz do opravy a i když nesepíšete zakázkový list, přesto jste uzavřeli smlouvu o dílo podle občanského zákoníku. Cílem našeho školení právního minima není tudíž seznámit vás se zákony, seznámit vás se zněním paragrafů. Cílem našeho školení je naučit vás orientovat se v právní problematice. A orientace ve vašich právech a právech zákazníka vám zajistí podstatně lepší vyjednávací pozici vůči zákazníkovi. Navíc získáte informace, které můžete použít nejen ve vaší profesi, ale i v soukromém životě. Budeme se věnovat především obsahu zakázkového listu, problematice ceny, navyšování ceny, zadržovacímu právu, zjistíte, jak postupovat při reklamacích. Dále se dozvíte, jaká práva a povinnosti má zákazník podnikatel, zákazník nepodnikatel nebo zákazník spotřebitel. Toto všechno budeme řešit na připravených příkladech z vaší praxe. Jednodenním školením právního minima vás provedu já, Martin Švarcr, společně s právníkem doktorem Kohoutem, který se specializuje na problematiku v oblasti prodeje a servisu automobilů. Těšíme se na vás na školení.